Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj. Ahoj. Já tě vítám v našem improvizovaném studiu na nekonferenci. Ale to bylo pěkný. Děkujeme. Ty jsi dnes přednášel, tak nám povedz, za koho a kto vlastně jsi. Ano, tak. Já se jmenuji Marek Brumlich, dělám aktuálně jednoho z X, z 6-7 produkťáků vlastně v Heureka.cz, kde mám na starosti určitý části Heureky, protože Heureka je relativně velká a vlastně se mnou je tam čtyřčlenný tým vývojářů, se kterým vlastně spolupracujeme a definujeme, vymýšlíme, zjišťujeme od uživatelů a vyvíjeme pak nové věci v rámci Heureky. Povedal si Heureka.cz, já jako Slovenka se musím opýtať, ako je to s Heurekou SK? Předpokládám, že ty změny, které vymýšláte pre CZ, jdou aj na SK časom. Tak, je to vlastně tak, jak říkáš. My už dneska v rámci větší skupiny fungujeme ve více zemích. Aru Kerešo, vlastně v Maďarsku, Slovenci, Chorvati, ale my jako Heureka působíme v Česku a na Slovensku, kdy dá se říct, že ten produkt jako takový, pokud nebereme v potaz ty jednotlivé nabídky a potom ten obsah, tak děláme jako de facto stejně. Ty trhy jsou dost podobné a tak, jak pracujeme na Heurece.cz, tak stejně tak pracujeme na Heurece.sk, je to stejné, neděláme v tomhle rozdíly. Mm-hmm. Tudíž to, co se objeví v Česku, tak máte i hned i na Slovensku. Super. A podle čeho vyberáte teda, čemu se budete věnovat? Tak, hodně do toho vstupuje nějaká naše dlouhodobá strategie, kdy my se vlastně aktuálně soustředíme na to být nejen cenovým porovnávačem, protože z toho bychom se mohli brzo vyčerpat, ale snažíme se vlastně být takový kompletní nákupní rádce a poradit uživatelům, jaký vybrat, jaký je ten nejlepší produkt, který se vlastně můžou online vybrat. Chceme být takový kompletní místo na internetu, kam přijdeš, budeš chtít nějaký produkt, novou pračku, ledničku, nemusíš o tom nic vědět a my ti vlastně dokážeme jako Heureka a díky tomu obsahu, co nám tam vkládají zákazníci, ti dokážeme poradit. To je dneska naše nějaká aktuální mise, kterou se skrz ty jednotlivé kroky snažíme postupně vlastně naplňovat. Ale to je to, co nás vlastně driveuje teďka aktuálně. Ty si v prednáške vravel, že se snažíte reagovat vlastně aj na nějakou, dajme tomu, kritiku alebo poptávku od uživatelů. Ako to funguje? Robíte si, dajme tomu, nějaké poloročné prieskumy alebo vám ľudia napíšu, toto se nám nepáči, zmeníte to? Je to tak. Samozřejmě jednak máme nějakou jakoby vizi, co chceme dělat, ale hodně vlastně to řešíme se zákazníky, s těmi, co Heureku reálně používají. Takže my máme nějaký nápad, nějakou vizi a na to samozřejmě v první fázi děláme obecně nějakou, říkáme tomu discovery část, kde vůbec zjišťujeme, jestli je to vhodné, není to vhodné, jestli to není nějaká slepá ulička, jestli vlastně vůbec se tím máme zabývat. A pak, když už řešíme něco konkrétního, vyhledávání, dejme tomu, tak to samozřejmě po celou dobu testujeme se zákazníky a ptáme se jich vlastně, jaký jsou ty jejich potřeby, co oni od toho očekávají. Sedíme s nimi, koukáme, jak oni to používají. Což je teda jen jeden z mnoha jakoby zdrojů informací, který máme. Samozřejmě máme různý online vlastně ankety v rámci Heureky, MPSku, kde dlouhodobě sbíráme feedback. Důležitý třeba vlastně zdroj zpětní vazby i naše zákaznická linka, kde my máme asi 10 operátorů, kam denodenně volají desítky lidí, kteří nám vlastně sdělují ty svoje poznatky, nejen třeba, že nechtějí třeba řešit tu konkrétní objednávku, ale chtějí nám třeba i něco sdělit. A samozřejmě jsme taky hodně ve styku s obchodama, s e-shopama, protože na jedné straně musíme tady mít toho spokojeného zákazníka, který se vybere ten svůj produkt, a na druhé straně je důležité tohle komunikovat vlastně obchodům, co děláme, proč to děláme a případně, aby to i jim vyhovovalo, nebo i oni jakoby znali vlastně ten náš cíl, čeho chceme dosáhnout. Keď vymýšlete takto nové fičury, máte nějaký dlouhodobý plán? Máte to, dajme tomu, poloročně, ročně, alebo viete, že iba čtvrťročně něco vymyslíte? Mm-hmm.
My se v tomhle popravdě snažíme být co nejvíc agilní. Zkoušeli jsme to už třeba nějaký dlouhodobý kvartální roadmapy, roční roadmapy, ale popravdě v reálu to vůbec nefunguje. Takže víme, co třeba budeme dělat následujícího čtvrt roku, půl roku, jak asi zhruba ty projekty půjdou za sebou, co chceme vlastně doručit zákazníkům, ale nemusí to tak jako nutně být. Občas do toho vstoupí nějaká věc hůry, EET, GDPR, něco takového. A vlastně až v průběhu toho někdy se to třeba i natáhne, protože zjistíme, že zákazníci vlastně to chtějí třeba jako komplikovanější, nebo musíme s tím strávit víc času, ale nemáme nic na rok vytesanýho do kamene, podle čeho bychom se řídili. Spíš je to hodně agilní. Tak co považuješ za nejúspěšnější za minulý rok? Za minulý rok? Tak my jsme to říkali vlastně, nebo já jsem to zmiňoval v té prezentaci, my se teďka hodně soustředíme na nějaký jakoby celkový redesign Heuréky, což znamená jednak kompaktní, jednotný design, jednak nějaká výborná jako zkušenost uživatelská na mobilu a jednak nějaký víc pro zákaznícký featurey, funkce. Takže vlastně vůbec to, že jsme se do toho pustili a že postupných částech tu Heuréku, dá se říct, renovujeme, předěláme, tak to je velký úspěch, protože to není jakoby úplně easy práce. V minulém roce jsme třeba udělali nový uživatelský účet, to je super věc. Nedávno se nám podařilo vyrelísovat nebo dát ven zákazníkům nový detail v obchodu a čím víc takhle toho je, tak tím to jde rychleji a vlastně vidět ta práce. Takže tohle jsou nějaké naše jako největší úspěchy, no. Co? Za minulý rok. A máš něco, co považuješ za nevydarené za ten minulý rok? Neřekl bych úplně nevydařený, ale jsou určitý věci, ve kterých třeba ještě máme mezery. Zase třeba to můžu demonstrovat na tom příkladu detailu obchodu, kdy my jsme udělali super řešení pro zákazníky, ale ne úplně třeba dobře jsme to probírali nebo komunikovali s obchody, co jsou naši důležití obchodní partneři. A v tomhle třeba pro nás poučení, že s nima musíme komunikovat víc, nějaký raný fázi, víc jim naslouchat, řešit to s nimi a víc brát v potaz i ten jejich pohled na tu věc. Tak to je pro nás takové jakoby poučení do budoucna, že bychom je chtěli víc zapojit. A co plánujete na nejbližší období? No, jedna, která, jak jsem říkal, super uživatelská zkušenost na mobilu, to je teďka náš jeden z hlavních cílů. Druhý hlavní cíl je poskytnout uživateli, zákazníkovi dobrý informace pro to, aby si dokázal vybrat jakýkoliv produkt a pokud v obchodu udělal opravdu nějakou cílovou objednávku. Takže to jsou dvě hlavní věci, na které se soustředíme. Konkrétně to bude vypadat tak, že se teďka chystáme na redesign vlastně na novou kategorii, jsou třeba mobilní telefony, lednice a tak dále, nový vyhledávání. A pak jsou tam samozřejmě i věci na pozadí, které zákazník tolik nevidí, ale teďka máme nově přepsané vlastně párování produktů. Do budoucna i chceme, aby to bylo samoučící se, aby zatím nebylo vlastně tolik třeba manuální práce. Pracujeme na algoritmu vlastně vyhledávání, aby zákazník dostal lepší výsledek na to, co zahledá. Takže je tam i spoustu věcí, které jako reálně ani nejsou tolik vidět, ale hodně to pomůže naopak zákazníku. Tak já bych si dala možno ještě poslední otázku. V tvojej prezentaci si celkom dost vyzdvihoval, že vlastně chcete, aby Heuréka byla ten nákupný rádce. Ano. A i teraz si povedal, že ještě chcete na něm popracovat. Tak čo je taká vízia toho nákupného rádcu? Ako by to v tom finálnej verzii, ako by to malo vyzerať? Má to například, malo by to vlastně být na místo Google, kde si ľudia často vyhľadávajú nějaké ty produkty a tak, majú prísť na Heuréku a už tam se vlastně držet? Přesně jak říkáš. My se dneska hodně potýkáme s tím, že jsme hodně braní jako cenový porovnávač. To znamená, uživatel si někde na obchodu nebo ve vyhledávači nějak najde ten svůj produkt, přečte si různá fóra a k nám přijde většinou až na detail produktu, kde si vybírá třeba nějakou finální cenu nebo chce se o tom dozvědět recenze nebo něco víc. Tohle bychom chtěli trošku změnit, tak aby vlastně zákazník přišel do kategorie, navolil si tam nějaký filtry, co od toho produktu očekává, zároveň se mohl podívat do poradny, poradit se třeba s dalšíma zákazníkama, přečíst si nějaký třeba odborný článek o tom a nějak se vlastně dostal do toho, kdy bude mít nějaký kandidáty finální.
kde my bychom mu ještě chtěli vlastně na základě, s tím dneska moc nepracujeme, a na základě vlastně toho, co my víme o těch produktech a o tom, jak jsou prodávané, jak jsou třeba reklamované a tak dále, mu ještě tam vníst nějaký doporučující prvky, které mu dopomůžou k tomu, že vlastně si řekne, jo, tohle je přesně ten produkt pro mě. Mm-hmm. Tak ja ti ďakujem za rozhovor a dúfam, že sa uvidíme zase na nejakej super konferencii či nekonferencii. Ja taky dúfam a ďakujem moc.